Nice Rock 600 a Rock 1000 patří k silným pohonům z řady Nice. Jedná se o 230V motory, které se vyznačují hlavně plynulým pohybem a převodem hodně do síly. Řídící jednotka, která je umístěna uvnitř pohonu, má integrovaný přijímač ovládání a veškeré připojení se provádí následně na svorkovnice zde. Napájecí napětí se přepojí na svorky 1 a 2, na svorky 8, 9, 10 jsou potom periferie a jednotlivé funkce se zapínají pomocí dipů na tomto švábu zde. Pokud připojíme fotobuňky, využijeme proto svorky napájení 8 a 9. Svorka 8 odpovídá napájení 0, 9, 24 V. To znamená, že osmička nám půjde na dvojku u fotobuňky, devítka nám půjde na jedničku u fotobuňky a čtyřka a pětka se nám bude z fotobuňky vracet na svorky 9 a na svorku 11, což je svorka foto. Pokud nevyužijeme fotobuňky, musíme mezi devítkou a jedenáctkou udělat bezpečnostní klemu. Stejně tak musíme udělat bezpečnostní klemu mezi devítkou a desítkou, pokud tam nepřipojíme rozpínací kontakt pro ovládání stopky. Pokud tyto vstupy nebudou proklemované nebo zapojené, tak se motor nerozeběhne.